V divadle platí, že pan režisér má vždycky pravdu. Až na jediný den v roce. V divadle Kalich se tak na Silvestra vlády ujali herci. Při včerejším představení Pomády se nemuseli úplně držet scénáře a vlastní vtípky byly povoleny. A tak se na jevišti děly věci. Herci si chodí na jeviště, kdy se jim zlíbí a ukazují to, co by jindy neprošlo. Nad včerejším představením Pomády ztratil režisér kontrolu a herci si bez vládí užili dokonale. Herci strávili před silvestrovským představením v kostymérně více času než obvykle. Použili totiž rekvizity, které normálně v Pomádě nehrají. Naprosto vážně. Je to můj sen. Je to teda ohromná čest, protože já jsem vlastně od nějakých 6 let hrál asi 11 let fotbal a Milan Baroš pro mě byla taková ikona fotbalová, takže já jsem šťastný, že mám takovou rekvizitu doma. O těch věcech, o kterých jsme přemýšleli, že bychom tam udělali, tak jsme je neudělali. O těch věcech, o kterých jsme si mysleli, že tam neuděláme, tak jsme je udělali. Takže to spíš byla jedna velká improvizace. Je tam strop a já se vždycky s hercema před představením sejdu a vždycky požádám o to, aby to úplně nepřeháněli, aby to představení udrželi prostě v nějakých kulturních parametrech. Když náhodou někdo ujede, tak pak celý rok vydělává na to, aby mi mohl splatit pokuty. Já hlavně už třeba nějakých 25 let na Silvestra vždycky hraju, protože kdy jindy se lidi chtějí bavit než na Silvestra a já celý život lidi bavím. Silvestrovské oslavy pokračovaly v divadle i po konci představení. Zakončil je společný novoroční přípitek. Bára Hlaváčková, Prima FTV.